Mé kroky a mlsný jazyček mě teď zavedou do Čelákovic. Možná si pamatujete, jak jsme se nedávno s Vláďou Štefelem pustili do výroby domácího lovečáku. No to byla dobrota. A tak se nechme překvapit, co si pro nás Vláďa přichystal pro dnešek, ale čuju, že to bude zase mega dobrota. Tak jdeme. Vláďo, otázka na úvod, co to bude dnes za dobrotu? Dneska to bude domácí uzený sýr. Wow, teda. Takhle to vypadá. No tak to je ale nádhera. No, to je žůžo labůžo. Takže domácí uzený sýr, počkej, ve tvaru kytičky, no tak tohle vypadá hodně vychytaně. Jak jsi to dokázal? Na to mám silikonovou formu, ve tvaru jeřiny. No to nás musíš naučit tedy. Jak získáš ty bochánky, ty kytičky, ty trojuhelníčky? Tyhle ty tvary se vlastně jenom nakrájej a dají do udírny. Tohle to se nastrouhá a může se tam přidat takový ty tmavý body, to je třeba smažená cibulka. Wow. A tady, když se podíváš, tak podle chuti, co ti chutná, tyhle paprikový floky, zelený pepř, smažená cibulka, tadyhle máme brusinky. Mně už se zbíhají, Vláďo, všechny sliny, tak pojďme do práce. Takže budeme na to potřebovat sýr, tohle to je Aidam 45% a tohle je švýcarský sýr, ten nebudeme strouhat, ten uděláme v celku. No a proč to vlastně strouháme? Aby jsme tam mohli zamíchat ty ingredience a tím se nám to i líp jako spojí. Tedy kdyby to bylo třeba na kostičky, tak by to nešlo tak dobře. Jasně, takže to bude vlastně plnidlo do těch formiček, co tady jsou vedle. Přesně tak. Hlásím hotovo, mistře uzenáři. Teďka do všech dávám tenhle ten sýr, to je směs tvrdých sýrů, polotvrdých a tvrdých. Jo, je to vlastně ve stylu parmazánu. Takže tím to jako vylepšíme. Takže tím se to vlastně vylepší. Tohle stačí. A teď třeba dobrá je paprika s pepřem. Mm-hmm. Kolik se toho tam dává? Tak přiměřeně, tak jak podle oka, no, aby to bylo hezký. Takhle to je jako rád, teď už se to může zamíchat a můžeme plně do formiček. A když se to teďka promíchá, tak vlastně dáme to do té formičky a musíme to trošičku upichovat. Protože až se to pak dá vlastně do trouby, aby se to spojilo, tak on trošičku klesne, takže. Jasně, takže formičky nedáváme samotné jako udit, ale dáváme to do trouby ještě? Ne, tak to dáme do trouby, ono se to spojí, pak to necháme vychladnout a pak teprve to jde do té udírny. Takže vlastně, když to budeme mít z té trouby, tak už tak ten sýr můžeme konzumovat pak. Přesně tak. Všichni nemusí to uzený, nebo kdo nemá udírnu, tak vlastně si takhle může připravit doma sýr a pak s vínem může vlastně podle chuti si udělat vlastně přímo pro sebe sýr. Jasně, no ale ty máš udírnu. Já mám udírnu. No tak budeme mít uzený sýr. Vlaďáckého zlata, gorgonzoli mě by se po celý týden dočíste, jak diví parmezán, srdečky, kamamber, žervé, jenom ať se nikdo nikdy se mnou nerve. Poslední budou s brusinkama. Teďka to dáme do trouby a nastavím tam 70 stupňů a nechám to tam tak 20 až 30 minut, aby se to spojilo. Syrovátka tvrdý, Michal tučný, po 20. síru bývám hlučný, paprikový, smetanový, uzený a tvaroh, stihnu vyjat napříč, podél tam i za roh. Parně se já probíhá na vrchy mentál, tak bych mohl zpívat klidně, no. Na kolik stupňů budeme udělit a jak dlouho? Budeme udělit do nějakých 30 stupňů, tak 3,5, možná 4 hodiny. Já už tam mám vyuzený, můžeme je vyndát a pak tam nandáme tyhle sty, co jsme si připravili. Já mám jednu maníru, že ujíždím na sýru. Bez nimi a parmezánu nedáme už ani ránu. Tak to zavřem. No. A konečně můžeme vyrazit na degustaci. Pojď ochutnat. Ty kráso, tak tohle to je fakt mazec. Bomba, Vláďo. Škoda, že ta telka přináší jenom zvuk a obraz, a ne chuť a vůni. Třeba se tak jednou dočkáme. Vladine, co ti mám povídat? Byli jsme u tebe dvakrát a vždycky to bylo éňo, ňuňo, prostě samý dobroty na stole. No tak jestli si nás ještě po třetí pozveš do baráku. Já myslím, že určitě tohle není zdaleka všechno, co jsem udělal. No tak jo, už teď moc se těšíme, díky moc za inspiraci a měj se prima. Já ti děkuji za návštěvu a tady jsem ti
připravil takový dáreček na cestu. Oh. No, jako jo, je dobře, že to je zabalený, protože bych se do toho pustil hned. Ještě jednou díky moc a těšíme se příště.